Měsíc se tyčí nad vysokými svahy hory Targon. Tak daleko, leč nemožně blízko. Aphelios a jeho dvojče Alune, kteří se narodili během vzácné měsíční konvergence, kdy došlo k zatmění fyzického měsíce jeho odrazem ve spirituálním světě. Byli oslavováni jako děti osudu těmi, kteří vyznávali targonskou víru Lunary. Kvůli nebeskému úkazu, který zvěstoval jejich zrození, obě děti věděli, že mají znamení osudu. Aphelios byl nadán fyzicky jako měsíc z kamene, kdežto Alune magicky jako jeho duchovní odraz. Byli zaníceně oddaní a vyrostli ve víře plné tajemství a temnotu přijali nejen kvůli svému přesvědčení, ale jako jedinou věc, díky které mohli být v bezpečí. Solary, kteří vládli Targonu, považovali Lunary za kacíře a vyhnali je do ústraní na tak dlouho, až většina lidí zapomněla, že Lunary vůbec existují. Lunary byli odkázáni na stíny, přebývali v chrámech a jeskyních daleko od zraku Solary. Na Aphelia byl vyvíjen tlak, aby šel ostatním Lunary příkladem, a to na něj silně doléhalo. Neúnavně cvičil s mystickými čepelemi z měsíčního kamene, proléval při výcviku vlastní krev, aby uměl prolévat krev ostatních a chránit svou víru. Byl divoký a zranitelný a se svou sestrou si utvořil hluboké pouto na úkor všech ostatních přátelství. Zatímco Aphelios byl vysílán na čím dál nebezpečnější místa, aby chránil Lunary, Alune cvičila odděleně svou zářnou měsíční magii. Počasem musela kvůli svému úkolu odejít z chrámu, kde byli vychováni. Bez Alune Apheliova víra ochabla. Zoufale mu chyběl účel a tak podnikl obřadní výpravu do temnoty, kde prý Lunary objevovaly své cesty, své orbity. Následoval město měsíce k tůni, kde pod vodní hladinou kvetly vzácné květiny jménem Noctum. Ačkoliv byly jedovaté, bylo možné z nich destilovat kapalinu, která by ho vystavila moci měsíce. Když vypil esenci Noctumu, ucítil Aphelios takovou bolest, že přestal vnímat všechno ostatní. Brzy na to, poprvé za několik století, začal do fáze měsíce ze spirituálního světa vstupovat prastarý chrám Marus Omegnum. Sešli se Lunary z celé hory, kteří vyšli z úkrytů, aby se stali svědky přesunu rovnováhy sil v rámci změny nebeských cyklů na obloze. Pokaždé, když se pevnost objevila, přijala pouze jednoho obyvatele s magickým nadáním. Tentokrát to měla být Alune, jejíž orbita ji dovedla k chrámu. Aphelios, který obvykle nikdy nic nechtěl, požádal, aby se události mohl zúčastnit. Ale když pevnost procházela závojem zářivé kouzelné podívané, zaplnila noc drsnější zář. Lunary byly jakýmsi způsobem odhaleni, i když jim nebeské cykly projevily přízeň. Přepadla je armáda Solary. Vše se zdálo být ztraceno, neboť Solary likvidovali kacířství Lunary ohněm a ocelí. I Aphelios byl poražen. Jeho čepele z měsíčního kamene byly roztříštěné na zemi. A jak se natahoval pro Noctum, tekla mu z rtů krev. Ale zatímco bitva zuřila, Alune šla hlouběji do chrámu. A když došla k jeho nitru, její potenciál se naplno otevřel. Díky Noctumu Aphelios cítil, jak ho objímá moc Alune. A slyšel její hlas. Šeptem mu vložila do rukou magii, jež se zhmotnila v měsíční kámen a nahradila jeho čepele. Stejně jako měsíc z kamene a jeho spirituální odraz, Apheliovi schopnosti a Alunina magie se spojily. Ti Solary se nedožili dalšího úsvitu. Zatímco její moc zářila, Alune přesunula chrám a sebe spolu s ním zpátky do spirituálního světa, kde bude před Solary v bezpečí. Zevnitř, posílená soustředěnou silou chrámu, Alune dokázala promítnout svou magii kamkoliv, dokud měla na co se soustředit. Třeba na jed, který koloval Apheliovi v žilách. Teprve teď pochopili svůj osud. Aphelios sám sebe vykotlal z bolestí, ale stal se spojnicí pro sílu měsíce. Alune žila sama, osamělá ve své pevnosti, ale naváděla svého bratra, neboť viděla jeho očima. Společně spjatí bolestí a obětí budou tou zbraní, kterou Lunary potřebují. Pouze odděleně mohli být spolu. Jejich duše se setkávají přes závoj. Vzdálené, leč nemožně blízko. A spojují se v něco, co nemohli chápat. Aby ochránili ty,
co přežili útok a stáhli se zpátky do stínů hory. Apheliův výcvik zabijáka byl posílen o Aluninu magii. Jeho čepele nyní tvoří arzenál mystických zbraní, které Alune během mnoha jejich společných misí zdokonalila. Nyní, když se rovnováha sil na Targonu mění a Solary vědí, že Lunary stále žijí, jsou Aphelios a Alune zapotřebí víc, než kdy dřív. Moc Lunary rostla, sílila přes nebeský závoj. Ani přes veškerý svůj výcvik Aphelios nedokázal využívat sílu měsíce sám, ale ani nemusel. Opatrně si připravil květy Noctumu, které pěstoval v jezírku u oltáře a z jejichž esence vyráběl žíravý lektvar. Odložil svou cvičnou zbraň a pozvedl mísu vstříc svitu měsíce. Pak, bez váhání, si přitiskl jed květin Kertum. Ta bolest je nepopsatelná. Bolest, která svírá hrdlo. Nemůžete říct nic. Což je důvodem, proč Aphelios nikdy nemluví. Aphelie, šeptám ze své pevnosti. Cítíš mou přítomnost. Zvedáš ruku, ale víš, že jsem příliš daleko. Že je to ta bolest, čeho se musíš držet. Svíráš kolem ní svou ruku, stává se tvou zbraní. Posílám ti. S posledním zalapáním podechu, tolik zhoubným pro plíce, se Aphelios vynořil z jeskyního chrámu do noci. Jeho výraz skameněl, jak bojoval se svíravou agónií. Přijímal ji a nechával vše ostatní za sebou. Nad ním se tyčila hora Targon a pod ním chrám, jenž se táhl v obou směrech. Bylo to její světlo, které svítilo skrz měsíc a vedlo ho dál. Gravitum bylo něco víc, než jen čepel z měsíčního kamene. Během výcviku sekal, bodal a prováděl otočky. Aby tuto zbraň mohl používat, dělal to samé, ale jeho dosah byl mnohem větší. Prostý výpad dokázal rozpoutat její sílu, jeho schopnost a magické spojení jeho sestry. Když z děla střílel černé koule ke vznášejícímu se kameni, který na nebi visel díky nebeské magii Targonu, moc gravita ostrůvek pomalu přitahovala dolů. Aphelios jediným skokem vyběhl na vrchol ostrůvku. Každá koule, kterou vystřelil, přitahovala další ostrůvky. Vznášející se monolity se srážely za ním, když skákal z jednoho na druhý a rychle zdolával horu. Jejíž výšlap by většině lidí trval několik dnů, pokud by se k tomu vůbec odhodlali. Zde viděli pouze Solary a ti, kteří hledali pomoc. Prošel kolem jejich osad níže. Byly tiché a noci si nevšímali. Celé roky přemýšlel, jak mohli fanatici z řad Solary popírat existenci jeho víry a kráčet po cestě, jež následovala slunce. Bát se temnoty, které se opovažovaly čelit pouze Lunary. Ale jeho osud byl jasný. Fanatiky odhalí světlo měsíce. Aphelios se zastavil nad sněžnou mítinou, kde se shromáždila skupinka Solary se žhnoucími zbraněmi. Planoucí, jak jim říkali Lunary. Za noci vypalovali měsíčné kacíře, za dne jejich kněží popírali, že existuje cokoliv kromě slunce. Jejich tváře pod kapucemi, skryté plamenem, byly tak neosobní jako jejich rozsudek. Obklíčili Barbara zahaleného v karmínu a oceli. Byl to cizinec, kterého tentýž den viděl ve své vizi. Světlo měsíce na této mítině končilo. Končilo u Barbarových nohou. Aphelie, šeptám ti do duše a shromažďuji svou magii, neboť znám ta jediná slova, která chceš slyšet. Aphelios skočil ze skalního ostrůvku a vrhl se do bitvy. Zbraně planoucích žhnuli tím víc, čím se mezi nimi šířila temnota gravita. Solary poplašeně vykřikli a začali bojovat, ale černá koule je svázala se zemí.
Aphelios odhodil dělo a v ruce se mu objevila nová zbraň. Aphelios přistál ze svého skoku, aniž by odvrátil zrak od planoucích očí nepřátel. Sekl za sebe severem a paprsek půlměsíčné pistole proletěl kamenným ostrůvkem. Vyděšení planoucí mohli jen přihlížet, jak mezi ně těžce dopadaly masivní desky, odpoutané energií ubývajícího měsíce. Přeživší se rychle rozprostřeli po mítině a vrhali po Apheliovi svá rozžhavená kopí. Aphelios se proplétal mezi údery, dále sekal severem a natáhl volnou ruku, aby zachytil další zbraň, když procházela závojem, neboť věděl, že tam bude. Vzletným obloukem seká crescendum hrdla Solary, kteří ještě stojí na mítině. Aphelios chytil čepel z měsíčního kamene poté, co se prohnala kolem něj a vrátila se mu do ruky. Po několika sekundách bylo po všem. Barbar stojí před tebou. Vděčně k tobě vzlíží. Vedle něj je to, co planoucí hledali. Šavle zakřivená jako měsíc. Otevírá svá ústa, aby ti poděkoval, ale vidí, jak se tvůj výraz křiví, ačkoliv se to snažíš skrýt. Bojuješ se strachem a biješ se do ramene tam, kde kopí planoucích probodla tvůj plášť. Snažíš se vzpomenout si na tu bolest. Saháš po ní. Nechceš ho zabít, ale musíš. Tvoje tvář je příliš zmrtvělá, než abys cítil slzy. Místo toho cítíš ty moje. Aphelie, říkám naposledy a nutím svůj hlas skrze závoj. Cítím umamný nával, jak nás naše orbity spojují. Tvýma očima vidím to, co světlo měsíce odhaluje kolem té šavle. Proč byla opuštěna? Ona utíká. Musíme ji najít. V karmínu oděný barbar leží ve sněhu mezi Solary. Aphelios lapá po dechu a padá na kolena. Letmo vzlíží k měsíci a naslouchá šepotu, který uslyší jen on. Jeho výraz opět otupěl. Beze slova zvedl šavli a odešel do noci. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky.